Matěj má velmi často špatné nápady. Můžeš mě přestat kritizovat? Omlouvám se. Matěj má velmi často špatné nápady a nedokáže snést kritiku. A dost, končíš. Cože? Ale já... Ale teď vážně, ten otravný hlas měl pravdu. Dost často mám špatné nápady. Třeba minule jsem se chtěl sejít s best kamarády, ale když jsou tihle dva v jedné místnosti, dělají tohle. Pokud jste jim nerozuměli, nevadí. Přehraju vám to raději postupně. Kdo je u tebe tlustej? Dneska ti to sluší. Pardon? To bylo obráceně. Tak ještě jednou. Dneska ti to sluší. Kdo je u tebe tlustej? Zrovna jsem ti řekl, že ti to sluší. Takže ty se budeš navážet do mojí mamky? Ne. Z nějakého důvodu se tyhle dva prostě nemají rádi. Protože je to homofob. Počkat, teď nejseš ani lesba. Vždyť jsem gay! Ty jsi gay? Když jsem za vámi před několika lety přišel a řekl, jsem gay, myslel jsem, že vám dojde, že je gay. Moment. Tak jsi gay nebo nejseš gay? Jako rozhodni se, z tohohle jsem teda zmatena. Jo, teď se rozhodni. Ano, raz, dva, tři, teď. Včera bylo pozdě. Už to mělo mít 4 minuty. Bombác teď. Ano, přesně tak. Ty. Jsi gay nebo nejsi gay? Ne. Nemůžu se dočkat, až poznám tvou kamarádku Verču. Verča je úplně skvělá, podle mě spolu budete vycházet. Paráda. Pokud na ní nebudeš divně civět. Cože? Je to tak, Verča nemá ráda, když na ní někdo kouká. Co čumíš? To čumíš na mě? Nečum! A Roman zase všechny zkoumá. Slyšeli jste to? Verča nemá ráda, když na ní někdo kouká. A Roman zase všechny zkoumá. To se rýmuje. Novej talent? Jsem básnický bůh? Jsem rapper? Pardon, jdeme dál. Jo, hlavně na Verču přehnaně nekoukej, nebo se naštve. Jak jako? Kvůli čemu? Nosí copánky. A když se jí ty copánky nepovedou udělat, hashtag copánková hrůza. Počkej, to jako vážně. A věř mi, nechceš potkat Verču, když se promění v Hulka. Protože je zelená? Ne, protože ti ukousne hlavu. Aha. A ruce? A nohy? A ramena? A oči? A ze zubu si udělá náhrdelník. Ale neboj se, nesní to, protože je to vegetariánka, nejí maso. Aha. Ale jinak je to prostě úžasná osůbka a budeš jí milovat. Pokud teda bude mít copánky na pohodu. Já jsem si vzpomněl, že už tady nechci být. A Verča evidentně zapomněla, že tady už dávno má být. A já tam dojdu. Počkej, Matěj. Co je? Já mám 4 oči, je pro mě nemožný nekoukat. Když se na tebe Verča naštve, prostě si sundej kalhoty. Cože? Jo. Hned jsem tady. Stav copánků. A vždycky prozradí, jak se Veronika cítí. Koukněte. Au, děláš si prdel. Za co? Ahoj. Čau. No, tak to bude zábava. Pojď dál. A pak se to stalo. Verča poprvé uviděla Romana. Tohle bude zajímavé. Romane, tohle je... Já jsem Veronika. Jenže Roman se natolik bál podívat na Verču, že se na ní nepodíval vůbec. A já úplně zapomněl, že existuje pouze jediná věc horší než intenzivní cooking na Verču. A sice nekoukat na ní vůbec. To jsem tak hnusná, že se na ní nepodívá. Romane. A do prdele. Cože? Ne, já už koukám. Koukej jak kouká. To ti je má přítomnost tak nepříjemná, že by ses nejradši naučil cestovat časem, aby ses mohl vrátit do momentu, kdy jsi mě neznal. Nežijeme ve filmu. To neměl říkat. To si neměl říkat. Jak si to mohl říct? To jako naznačuje, že jsem hloupá? Nežiju v realitě a ještě k tomu chudá? Protože jsem podle tebe prodala mozek, abych měla na nájem? Pokud netoužíte vidět striptease, dejte si před oči 8 kilometrů dlouhou zeď z pancíře. Já ti ukážu. Vzpomínáte, jak jsem řekl Romanovi? Když se na tebe Verča naštve, prostě si sundej kalhoty. Cože? No, zapomněl jsem dodat, že to byl vtip. Ale na moji obranu já jsem nevěděl, že to Roman vezme vážně. Co to do prdele děláš?
sexuální obtěžování. A nebo je Roman prostě tak štíhlej, že mu spadly kalhoty. Ale vždyť si říkal, že... Hej! Hej. Hej. Ne, okej. Okay. Jo, jo. To byl den, kdy jsem se rozhodl seznámit Verču a Romana, svoje nejlepší kamarády. Nevyšlo to. Ale já, idiot, jsem tomu dal další šanci. No chápete to? Já ne. Nečur na mě tímhle tónem! To jako slyšíš hudbu, když se na tebe někdo kouká. Koukal na ní v durové stupnici. A dost! Já vím, co nás všechny spojí dohromady. Když Roman odejde a už se nikdy nevrátí. Ne. Když si Veronika ustříne co punky a pak se s nimi udáví? Fuj, ne. Tak co? Jedno slovo. Harry Potter. U všech copáků, to jsou přece dvě slova. Ne, když to přečteš bez mezery. Hashtag magie. Miluju Harry Potter. Já taky. Počkat. Vy na sebe nekřičíte. Mám nápad. Řekněte, v jaký jste koli. 3, 2, 1 teď. Zmiotel. Nebelvír. Okay. Dokud nepřestoupíš do Zmiozelu. A nenaučíš se lovit zhady. A nebudeš mít všude na pokoji vystavený fotky Draka Malfoje. Tak nám nepiš. Ah. Česky. Zabíráme si tvůj byt jako naši zmiozelskou komnatu. A vypadni, nemáš tady co dělat. Jo, vypadni, Nedalírek. Já ho to vrátím. Co říkáš na moje copánky? Dělal je Bruno, můj had? Jsou přímo zmiozelský. Copánky na píču. Alohomora. Romane? Ha! A tak jsem se obětoval, aby jedna zmiozelská mrka, tedy dívka, navázala přátelství s jedním zmiozelským pičusem. Mladíkem. Když tak na tě přemýšlím, tak já jsem dokonala sama. A teď mě omluvte. Avada kedavra! Hej, než odejdeš, nezapomeň dát odběr, like a taky zvoneček, aby ti dorazilo upozornění na nové video.